Krásný den, vítám vás u dalšího jogového videa. Tentokrát bude zaměřené na jogu proti bolesti zad. Trošku posílíme střed těla, naopak zase uvolníme a protáhneme některé části. Bude to yoga plná předklonů, záklonů, rotací. Prostě uvolníme kompletně celá záda. Nacházíme se tady prostoru ostrova Písník, tady na tom krásném místě, na tomhle mole. Takže i se mnou se to tady bude zase trošku houpat a doufám, že si tu krásnou atmosféru užijete se mnou. Odkaz na tady to nádherné místo vám dám i do popisku a myslím si, že se mi podaří nakonec mít pro vás i slevový kód na ubytování tady v tom nádherném místě. No a nebudu to protahovat, pojďme se do toho pustit. Posaďte se prosím na vaši jogovou podložku do libovolného skříženého sedu. Vy se posaďte čelem dopředu vaší podložky, já se posadím takhle proti vám. Položte si dlaně na kolena a začneme jenom navnímáním vlastního těla. Usaďte obě dvě sedací kosti do podložky, vytáhněte se z temene hlavy, nechte spadnout ramena od uší, lopatky sklouznout směrem k vašim sedacím kostem. Zavřete na chvilku oči a uvědomte si, kde cítíte napětí ve vašem těle. Přejdeme do intuitivního pohybu. Nechte nejdřív jenom otevřít hrudník dopředu. Stáhněte lopatky k sobě a vytáhněte hrudník směrem před vás a směrem vzhůru. A potom nahrbte záda a stáhněte naopak ramena dopředu. Uvolněte oblast mezi lopatkami. A ještě jednou dopředu a vzhůru. A s výdechem nahrbte záda. Zkuste se rozhýbat právě úplně intuitivně, jakkoliv to budete zrovna v tenhle moment cítit. A jenom si uvědomte, kde jsou ta místa na vašem těle, která si zaslouží trošku péče. Bolesti zad můžou být v různých oblastech, můžou být způsobené přetížením některých svalů, naopak až přehnaným ochabnutím některých svalů. Takže bolest zad může být pro každého trošku jiná. Najděte si vy ta místa, která potřebují na vašem těle posílit anebo naopak uvolnit. A jenom si je uvědomte. Tahle lekce je zaměřená především pro nás, kteří máme jenom nějakou lehčí bolest. Není to určitě žádný akutní stav. Pokud vás někde vyloženě píchá, bolí, nemůžete se pohnout do nějakého směru, tak raději navštivte lékaře a fyzioterapeuta. Ale pokud je bolest zad například ze sedavého zaměstnání, z přetížení, nějaké jednostranné práci, tak jste na správném místě. Vytáhněte se ještě jednou z temene hlavy a jenom ukloňte hlavu doprava a povolíme krční páteř a oblast vaší šíje. Zavřete si klidně oči a jenom nechte padat obě dvě ramena volně do podložky pod vámi. Možná jste byli zvyklí, kde z tělocviku na základce, že máte odtlačovat rameno od ucha. Vůbec to tak není. Nechte jenom gravitaci působit a naopak nechte tuto oblast uvolňovat. Protože protahování je právě uvolnění. Je to opak tenze v daném místě. Vytočte bradu směrem doprava, uvolněte ještě zadní stranu šíje, krku. Klidně si chytněte vaši pravou rukou trapézy na levé straně a jenom je lehoulince promačkejte, promasírujte, uvolněte. S nádechem vraťte hlavu na střed a vyměňte strany. Nechte padat
vaši hlavu lehce směrem doleva k levému rameni. Napřimte se a nechte jenom obě dvě ramena klesat dolů do podložky. A už tady pozorujte, jestli máte sklon například zavírat hrudník a hrbice v hrudní páteři, nebo třeba přepadávat do jedné strany. Vyrotujte i vaši bradu směrem k vašemu levému rameni a uvolněte tak zadní stranu šíje a krku na pravé straně. Promasírujte, promačkejte tentokrát i trapézy na pravé straně. S nádechem vraťte zpátky na střed, chytněte si trapézy na obou stranách, pořádně promasírujte, promačkejte. Zahýbejte hlavou, udělejte půlkruh dopředu. Udělejte několik kroužků, lokty od sebe a potom k sobě. To samé z rameny, položte si dlaně na kolena a udělejte 3 kroužky rameny dozadu a potom 3 kroužky rameny dopředu. Naposledy nahrbte záda, vyvěste se do vašich dlaní a s nádechem otevřete hrudník směrem před vás a směrem vzhůru. Povolte, položte dlaně do podložky a přes kolena přejděte na všechny 4. Dlaně srovnejte pod vaše ramena, kolena, pod bedra, s nádechem od kostrče mezi lopatky otevřete váš hrudník, prohněte páteř a s výdechem od kostrče až mezi lopatky nahrbte záda. Přitáhněte pupík proti páteři, bradu směrem k vašemu hrudníku. S nádechem znovu prohněte, otevřete hrudník. A s výdechem od kostrče mezi lopatky nahrbte záda. Oblast mezi lopatkami směrem vzhůru k nebi nebo ke stropu. Stahujte bříško, tlačte pupík proti páteři a znovu nádech otevřete. A s výdechem nahrbte. Zůstaňte na středu a ještě se podívejte za vaší pravou špičkou. Ukloňte se doprava, nádech na střed a výdech doleva. Pohled za levou špičkou. Položte si vaše předloktí do podložky. Povolte hlavu. Úplně uvolněte, uvolněte i čelist. Zahýbejte spodní čelistí doprava, doleva. Uvolněte ji úplně maximálně a udělejte 3 takové ležaté osmičky pánví na každou stranu. Uvolníme krásně bedra, kyčle, celou oblast pánve. Vyměňte strany, udělejte 3 osmičky na druhou. Výborně, natáhněte paže před sebe, dlaněmi proti podložce pod vámi. Lehoulince vyrotujte vaše loketní jamky proti sobě a začněte povolovat hrudník směrem do podložky pod vámi. Dívejte se mezi palce na rukou a uvolňujte hrudník, nechte ho klesat až do podložky pod vámi. Nádech, přejděte na střed, položte vaši pánev do podložky. A položte i váš hrudník až do podložky. Já tam mám mikrofon, takže nemůžu ležet úplně na zemi. Ale vytáhněte se z temene hlavy do dálky, vytáhněte se ze špiček na nohou, položte si dlaně pod ramena, ale jenom je tam lehce opřete, neodtlačujte se od nich a s nádechem se vytáhněte z temene hlavy ještě víc do dálky a potom se začněte zvedat směrem vzhůru, ale nezakláníme truf, hlava je v prodloužení páteře. A výdech zpátky do podložky. Ještě jednou nádech. A zvedněte nahoru. A výdech zpátky do podložky. Naposledy nádech. Aktivujte krásně svaly na zádech. Nechte klouzat lopatky směrem k sobě a dolů. A výdech zpátky do podložky. Natáhněte paže podél těla, dlaně směrem
proti sobě a ještě jednou nádech. Zvedněte hrudník. A výdech, pojďte zpátky, pokrčte kolena, chytněte si nárty a s nádechem začněte zakopávat proti vašim dlaním. Zvedejte se zhůru, zvedejte kolena, zvedejte i váš hrudník. A s výdechem povolte dolů. Roztáhněte paže dlaně proti podložce pod vámi, položte si pravou tvář do podložky, zvedněte vaši pokrčenou levou nohu zhůru a vyrotujte za sebe. A zase, pokud vám to flexibilita dovolí, klidně se přetočte až úplně na bedra. A zhluboka prodýchávejte. Nádech. A hluboký výdech. Výborně, s nádechem se vraťte zpátky na střed. Položte si dlaně pod ramena, zapřete si špičky na nohou do podložky pod vámi a přes kolena anebo rovnou se zvedněte do pozice plenku. Vytáhněte se z temene hlavy, stáhněte vnitřní stehna proti sobě a snažte se protlačovat oblast mezi lopatkami směrem vzhůru. Všechny čtyři stojné body vašich dlaní tlačte do podložky pod vámi, oblast pod pupíkem proti páteři. I kdybyste chtěli lehce přitáhnout pubickou kost proti hrudní kosti. A výdech bez hlavou dolů. Zapřete celé dlaně do podložky pod vámi. Lopatky od sebe, takže jak kdybyste chtěli pod paží tlačit proti sobě, lokty směrem ke kolenům. Potom vystrčte kostrči ještě o kousíček výš, narovnejte krásně záda. A až potom případně tlačte paty směrem do podložky. Proto, aby nás zad dlouhodobě nebolela, tak je potřebujeme krásně pravidelně uvolňovat, ale zároveň je potřebujeme i správně posilovat. S nádechem se podívejte mezi vaše dlaně, s výdechem pomalinku přiťapejte chodidly mezi vaše dlaně. Nádech, poloviční předklon, rovná záda a s výdechem hluboký předklon, lehce pokrčte kolena. Přitiskněte si bříško až k vašim stehnům. Chytněte si opačný loket, opačnou dlaní. Úplně uvolněte, pohoupejte se ze strany na stranu. A i tady pozorujte tělo, jestli najdete některé místo, kde to ve vašem těle extra táhne. Klidně se tam zastavte o něco déle. U mě je to třeba kolem levého esíčka, takže mě to víc táhne, když se ukloním doprava. Klidně v tomhle místě zůstanu déle, trošku se pohoupu. Možná už začínáte cítit i oblast mezi lopatkami. Když jsme v téhle pozici déle a opravdu se uvolníme, uvolní se právě i tady ta oblast hrudníku, horních zad. A když tomu přidáme ještě tady to houpání dopředu, dozadu, k
Krásně se uvolňuje oblast mezi lopatkami. Pokrčte lehce kolena, odtlačte se od nich, s nádechem se postavte. Zavřete oči, nechte paže volně podél těla. Zvedněte všechny prsty na nohou od podložky, roztáhněte je od sebe od malíčku až po paleci jeden po druhém, vraťte do podložky, zatlačte aktivně proti podložce pod vámi. Všechny čtyři stojné body, takže z obou stran vašich pat, i pod palci, i pod malíčky, tlačte aktivně do podložky pod vámi a pozorujte, co to dělá s vašimi chodidly, co to potom dělá s vašimi kotníky, s nohama, s vaší pánví, co se stane s vaším břichem. Určitě si všimnete, že se i pánev zaktivovala lehce, že spodní žebra zajela trošku dolů, spodní bříško, střed těla se zpevnil. Uvědomte si i ramena, srovnejte je. Otevřete hrudník směrem dopředu před vás, ale do toho přirozeného postavení. Vytáhněte se z temene hlavy. S nádechem rozpašte paže od sebe, zaflexujte je, odtahujte dlaně od sebe, ramena směrem k podložce pod vámi, špičky prstů směrem vzhůru k nebi. Nádech, spašte paže nad hlavu, spojte dlaně k sobě, proplejte prsty a nechte jenom ukazováčky směřovat směrem vzhůru. Přitiskněte horní paže pevně proti vašim uším, stále zpevněný střed těla, stále tlačte celá chodidla do podložky pod vámi. Vytáhněte se ještě výš, opravdu horní paže musí být úplně přitisknuté proti vašim uším, nádech a s výdechem ukloňte směrem doprava. Pánevní kosti zůstávají vedle sebe v jedné linii, stejně tak vaše ramena, takže nepřepadáváme, nerotujeme úklony čistě jen do strany. Nádech na střed, vytáhněte se vzhůru paže proti uším a výdech směrem doleva. Zase ramena nad sebou, pánevní kosti vedle sebe. Nádech na střed a ještě jednou doprava. Nádech na střed. A výdech doleva. Nádech na střed a výdech, hluboký předklon. Položte dlaně do podložky, s nádechem překročte do pozice plenku. Ještě jednou se v ní srovnejte, vytáhněte. Výdech chaturanga, nádech pes hlavou nahoru. I tady se zastavíme znovu, zatlačte celé dlaně proti podložce pod vámi. Vnitřní stehna, kdybyste pomyslně tlačili proti sobě. Ramena od uší, otevřete hrudník směrem před vás. A výdech pes hlavou dolů. Dlaně do podložky, pod paží, jak kdyby se na sebe pod vaším hrudním košem chtěla podívat, kostrč směrem ke stropu, až potom paty směrem do podložky. S nádechem se podívejte mezi vaše dlaně a s výdechem překročte oběma chodidly z vnější strany vašich dlaní. Pravým chodidlem doprava, levým chodidlem doleva a klesněte i pánví směrem k podložce pod vámi. Celá chodidla zůstávají zatlačená do podložky. Dlaně spojte proti sobě, lokty zatlačte proti vašim stehnům. Vytáhněte se z temene hlavy a zároveň nechte klesat kostrč směrem k podložce pod vámi, jogínský dřep. I v téhle pozici krásně uvolňujeme bederní oblast. Oblast pánve. Položte si vaši levou dlaň za levé chodidlo. Zvedněte pravou paži vzhůru, ale zároveň stále tlačte kolena jako kdyby za sebe a podívejte se za vaší pravou paží. Výdech zpátky na střed, položte si dlaň za vaše pravé chodidlo a vyměňte strany. Tlačte stále kolena za sebe, pohled za vaší levou nataženou paží směrem vzhůru. Výdech, obě dvě dlaně znovu do podložky a zvedněte pánev, výdech, povolte dopředu, znovu pohoupejte ze strany na stranu, spojte chodidla k sobě, pokrčte kolena, škrtněte konečky brstů o podložku pod vámi,
S nádechem spažte paže vzhůru, pozice židle, tlačte vnitřní stehna proti sobě, pojďte ještě o kousíček níž, s výdechem stáhněte dlaně k sobě a před hrudník. Nádech a s výdechem vyrotujte levý loket za pravé koleno a podívejte se vzhůru za vaším pravým ramenem. Nádech na střep a výdech, pravý loket za levé koleno, pohled směrem vzhůru. Nádech na střep. S dalším nádechem se postavte, spažte paže nad hlavu, pohled mezi vaše dlaně. Postavte se na špičky, stáhněte stehna proti sobě, kolena proti sobě a začněte klesat po pomyslné stěně za vámi až úplně dolů do podložky. Položte si kolena do podložky pod vámi, položte si i nárty. Zapřete si dlaně na vaše bedra, prsty směřují směrem vzhůru k vašim lopatkám. Stáhněte lokty k sobě, otevřete hrudník, stáhněte ramena od uší a začněte lehce protlačovat pánev dopředu a otevírat hrudník směrem vzhůru. Můžete zůstat tady v té pozici, nebo pokud se na to cítíte, přejít až dlaněmi na paty a otevřít hrudníky ještě o trošku víc. Protlačujte pánev směrem na začátek vaší podložky a zároveň hrudník směrem vzhůru. O dlaně si neopíráme, naopak si jimi odtlačujeme odpad. Vraťte dlaně zpátky na bedra, zatlačte proti bedrům. Opatrně se vraťte na střed. Zapřete špičky do podložky, stáhněte stehna k sobě, spojte dlaně před hrudníkem, zvedněte kolena od podložky pod vámi, stáhněte vnitřní stehna proti sobě a zkuste znovu klouzat po pomyslné stěně za vámi, až úplně do stoje na vašich špičkách. Povolte dolů, nádech spažte, výdech, hluboký předklon. S nádechem přejděte do plenku a vytočte na vaši levou dlaň. Zvedněte pravou paži vzhůru, pohled za vaši pravou nataženou paží, za vaší dlaní. A pojďte ještě třikrát pánví dolů a nahoru. Dolů, nahoru, dolů a nahoru. Vyměňte strany, položte si pravou dlaň do podložky, vyrotujte na pravou stranu a zvedněte vaši levou dlaně vzhůru a půjdeme zase třikrát pánví dolů, nahoru, dolů, nahoru, ještě jednou dolů a nahoru. Přejděte zpátky do plenku. Vytáhněte se z temene hlavy, stáhněte střed vašeho těla, pupík proti páteři, výdech chaturanga, nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Položte si kolena do podložky, posaďte se na paty do pozice dítěte, vytáhněte se z vašich dlaní, z vašich paží dlaně do podložky a snažte se co nejvíc prodloužit páteř, vytahujte se co nejvíc z temene hlavy a zároveň nechte klesat sedací kosti směrem k vašim patám. Nádech a s výdechem ukloňte směrem doprava. Obě dvě sedací kosti zůstávají přitiskla na vašich patách. S nádechem se vraťte zpátky na střed a výdech na druhou stranu, dlaně do podložky, obě sedací kosti přitisknuté k patám. Nádech a výdech. S nádechem naplňte a s výdechem uvolněte. Vraťte se zpátky na střed a znovu s nádechem naplňte celou oblast zad. A s výdechem úplně uvolněte. Výborně.
Přejděte na všechny čtyři a přetočte se na vaše záda. Položte se do podložky pod vámi. Přitáhněte kolena k hrudníku. Pohoupejte se ze strany na stranu. Chytněte si každé koleno jinou dlaní a udělejte několik kroužků každým kolenem na jinou stranu. Zase uvolníme bederní oblast. Výborně. Položte chodidla do podložky, položte i dlaně do podložky, tak aby se konečky prstů dotýkaly vašich pat. S nádechem se odtlačte od vašich chodidel a zvedněte vaši pánev směrem vzhůru. A výdech obratel po obratli zpátky do podložky. A ještě jednou s nádechem zvedněte vzhůru. A s výdechem zpátky do podložky. A naposledy nádech. Zůstaňte ještě na jeden nádech, výdech, nádech. A s výdechem vraťte obratel po obratli zpátky. Přitáhněte znovu kolena k hrudníku. Zaflexujte chodidla, chytněte si vnější hranu vašich chodidel vašimi prsty na rukou a stáhněte chodidla co nejníž k podložce pod vámi, kolena z vnější strany vašeho trupu. Klidně se pohoupejte ze strany na stranu. Snažte se přitisknout bedra do podložky a zároveň se vytahovat stemene hlavy do dálky a zároveň stahovat kolena co možná nejníž. Povolte. Natáhněte levou nohu do podložky, zaflexujte chodidlo, zatlačte patu proti podložce pod vámi a přitáhněte si pravé koleno z vnější strany vašeho trupu směrem k pravému podpaží. Výborně. Povolte a vyměňte strany. Zaflexujte pravé chodidlo, zatlačte pravou patu do podložky a přitáhněte si levé koleno z vnější strany vašeho trupu směrem k levému podpaží. Výborně. Položte obě chodidla do podložky pod vámi. Pokud se cítíte opravdu za tuhle, klidně zůstaňte jenom tady s přitaženými koleny k vašemu trupu a houpejte s nimi ze strany na stranu. Pokud se na to ale cítíte, zvedněte vaše chodidla směrem vzhůru, zvedněte se pomaličku do svíčky a potom nechte klesnout vaše chodidla směrem za vaši hlavu. Můžete natáhnout i vaše paže do podložky, dlaně do podložky, nebo si proplést prsty na rukou a zatlačit vaše spojené propletené prsty směrem do podložky pod vámi. A vytahujte se za špičkami na nohou. Protáhněte celá záda. Nekoukejte se stranou, buďte stále rovní a soustřeďte se na váš dech. Pokrčte kolena, povolte, rozplejte prsty na rukou, položte dlaně do podložky a pomaličku obratel po obratli. Vyrolujte zpátky, natáhněte nohy do podložky. Položte si dlaně pod hýždě, posaďte se hýžděmi na hřbety vašich dlaní, stáhněte lokty pod váš hrudník, zvedněte hrudník vzhůru, propněte špičky a otevřete hrudník, nechte temeno hlavy v podložce pozice ryby. A povolte, položte se na záda, přitáhněte kolena k hrudníku.
Zvedněte holeně do pravého úhlu s podložkou, rozpašte vaše paže a nechte spadnout obě dvě kolena doprava, ale nechte levitovat lehce nad podložkou. Na pravé straně obě dvě lopatky zůstávají přitisknuté do podložky pod vámi. Myslete na aktivní střed těla. Nádech na střed a výdech doleva. Nádech na střed a ještě jednou doprava. Nádech na střed a doleva. Znovu na střed, natáhněte levou nohu do podložky a vyrotujte pravé koleno směrem doleva. Poslední rotace. Úplně uvolněte a pozorujte rozdíl, když necháte odlepit pravé rameno, pravou lopatku od podložky. Možná protáhnete víc vaši paži, prsní svaly, ale když přitiskneme lopatku zpátky, lépe se uvolňuje právě páteř a záda. Vraťte se zpátky na střed, vyměňte strany, natáhněte pravou nohu, přitáhněte levé koleno k hrudníku a vyrotujte ho směrem doprava. A zase pozorujte rozdíl, odlepíme-li levé rameno. A nebo když ho přilepíme zpátky k podložce. Dejte se na střed, na chviličku ještě pokrčte kolena. Položte si obě dvě chodidla do podložky. Paže podél těla, dlaněmi směrem vzhůru. Uvolněte. Pozorujte pocity ve vašem těle. A potom natáhněte nohy zpátky do podložky. Pravá špička k pravému rohu podložky, levá špička do levého rohu. A uvolněte. Znovu si proskenujte oblast vašich zad, páteře. Představte si ještě nad temenem hlavy takový balónek jasně bílého zářivého světla. A nechte ho skrz korunu hlavy prostupovat až do vaší páteře. A nechte to světlo naplňovat celou vaší páteř, obratel po obratli. Jeden po druhém, jak se krásně rozsvěcují, jak bíle září, jak je to světlo zevnitř uvolňuje a čistí. Nemusíme nikam spěchat, hezky jeden obratel po druhém. Uvědomte si všechna místa, kde ať už uvnitř vaší páteře nebo v jejím okolí, kde jsou ta místa, která potřebují tím bílým, jasným, zářivým světlem ozářit a projasnit. Uvolnit, zbavit všeho napětí. Posvítit do všech těch temných zákoutí. Zbavit z toho přehnaného zatížení. Jenom si uvědomte všechnu tu tíhu, která na vás v životě leží.
Nijak to nehodnoťte, jenom pozorujte. Jak se právě teď cítíte? Jestli tu tíhu cítíte někde konkrétně na vašem těle, si ji uvědomte, pošlete tam nádech. Naplňte celé to místo, otevřete ústa a s výdechem se toho napětí o trošku zbavte. A ještě jednou nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Uvědomte si znovu vaši páteř, vaše záda. Pomaličku se začněte rozhýbávat ve vaší panvi, panví ze strany na stranu i ve vašich ramenou. Lehce s nimi potřeste celým vaším trupem. Zvedněte ruce, rozhýbejte i vaše dlaně, vytřepejte je. Přetočte se na váš levý bok. Klidně už pomaličku otevřete oči. Nechte vaše tělo, ať se ještě zvykne na to, že už sedí. Až se na to budete cítit, přejděte do stoje na vaší podložce. Zavřete ještě jednou oči a začněte lehce pohupovat na vašich špičkách. Úplně vyklepejte vaše paže, ramena, celé dlaně. Protřepejte ramena nahoru, dolů a začněte i lehce poskakovat na podložce pod vámi. Úplně uvolněte nohy, ruce. I celý váš trup, ramena, ještě hluboký nádech a výdech ústy, nádech a výdech, nádech, setřepejte ze sebe všechno to napětí, výdech, výborně, výborně. Zůstaňte na středu a ještě si dáme poslední cvičení. Já zase připnu mikrofon, ať mě slyšíte. Předkloňte se, s nádechem rozpašte paže od sebe, nádech nosem, potom je spašte nahoru, druhý nádech nosem a výdech nosem, hluboký předklon. Nádech nosem a výdech ústy. Nádech nosem a výdech ústy. A ještě jednou, nádech, nádech, výdech, nádech, nádech, výdech, nádech, nádech, výdech ústy, nádech nosem, nosem a výdech, a pořádně nádech, nádech, výdech, nádech, nádech, výdech a naposledy setřeste za sebe úplně všechno, co už vám neslouží. Všechno napětí, které už dál mít nechcete. Narovnejte záda, otevřete oči. Já vám ještě jednou děkuju, že jste si se mnou dnes zacvičili. Doufám, že se cítíte už o poznání líp než před touhle lekcí. A budu moc ráda, když mi tady dáte do komentáře vědět, jak se právě cítíte, jak se vám tohle video líbilo, co vás třeba bavilo nejvíc, nebo co byste tu chtěli vidět zase příště. Ještě jednou moc krát děkuji tady Ostrovu Písník za to, že jsme na tomhle krásném místě mohli natáčet, že tady můžeme slyšet plouchat okolo vodu, že na mě může svítit sluníčko a vy si ho můžete užívat i třeba z pohodlí domova a že jste si mohli zacvičit jogu v tady tom krásném prostředí.
Pokud jsou bolesti zad něco, co vás trápí, tak já přidávám ještě do popisku odkaz na můj online jogový kurz, který je právě na bolesti zad a na vůbec takovou kompenzaci třeba sedavého zaměstnání. A přímo na tuhle tematiku je zaměřený. Takže věřím, že by vám rozhodně mohl pomoct a je to celý takový prostě kurz x videí, které na sebe postupně navazují a pomáhají posílit tělo i uvolnit různé blokace. A ještě jednou moc krát děkuji a budu se na vás zase těšit příště. Namaste.